Aldo z Love Islandu a jeho druhá šance s Natálií a Nicole. S kým si dal pusu a kdo mu dal naopak facku? Napiš do komentářů, který rande bylo podle tebe nejlepší. A pokud chceš další díl, napiš do komentářů, zapínáme pásy. Jdem na to. To bude závod. Čau. Čau na ty. Jsme spolu v pohodě. Já doufám, že jo, ty si to zase nemyslíš. Já už si právě myslím, že jsme spolu hodně v pohodě. Dobrý. Jsem rád, že se směješ konečně, když se mnou bavíš, takže... Tohle mě úplně hřeje u srdíčka. Tak dobrý. Myslíš si, že už spolu budeme umět komunikovat? Já si myslím celou dobu, ty jsi měl furt nějaký výhrady. Okay. Normálně si začali říkat. Zdravě, jak tohle skončí, protože teď jsem napjatý jako struny. Dobře, tak ty hnedka oplatím. Na ty myslíš si, že umím líbat? Bez toho chrochtání. Myslím, že na to potřebuješ trošku zapracovat. Slyšela jsi o metodách 1, 2, 3? Co? Já ti to hned vysvětlím. Slyšela. Jo, tak kterou používáš metodu? Abych to upřesnila, tak ty jsi na to vrhl trošku jiným způsobem. No, já něžně. Tě viděla po druhé v životě a svůj jazyk jsem nepoužila na rozdíl od tebe. Tak tady se a zase nezhodneme. Zase? To bylo opačně. No tak to teda rozhodně nebylo. Dobře, tak let's go dál. Aldo nám řekl, že ona použila jedničku, což byl jazyk do krku. A že on použil dvojku, takže to bylo takový, že chtěl jenom pusu. A ona řekla to naopak. A teď on jí říká, že se neshodnou. To je hustý, no. To je mazec. Myslíš si, že máme šanci někdy v budoucnu vytvořit pár? Ne, nemyslím si. Já taky. A myslíš si, že dosáhneme bodu kamarádství? Jo, to si myslím. Takže se ještě někdy uvidíme. No jasně, že si uvidíme. Jo, uvidíme se. Tak to jsem rád, že jsme spolu v pohodě. Máš na mě nějakou otázku? Jaká je tvoje nejoblíbenější sexuální poloha? Já jsem všude, když jsem tohle vyplňoval. Jsi to někdy vyplňoval? No jasně, že jo. Všude jsem uvedl, neřeknu předvedu. Tak mě si předved jednu polohu a ta byla taková. Tady to předvíz bohužel nemůžeme, takže se jí pokusím popsat. Je to, když slečna leží na břiše s pokrčenou nohou. Tohle nemůžu dělat. Ne, už je to divný, tohle musím odvolat. Je to prostě ze zadu. Dobře. Co tvoje? Taky ze zadu. Na něčem jsme se shodli. To jsme se na něčem shodli, teď jsem to chtěl říct. Aspoň v něčem, no. Možná by se vám p***alo dobře. Možná by to na stálo za to. Možná kdybyste se nelíbali, jenom se vypadali, aby to bylo v klidu. Tak jsme měli přeskočit pusu asi. To byl joke. To bylo jediné, co tě zajímalo na mě, jo? Jsem to potřeba trošku odlehčit tu situaci. Připadáš mi trošku nervózní. Ne, jsem natěšený. Natěšený. Co se všechno dozvím. No tak se ptej, Valto, dobře. Vzrušený úplně. Vzrušený. Máš chuť zmáčknout ten červený čudlík? Zatím dobrý. Okay. A poznáváš se teďka s někým na ty? Byla jsem zatím na jednom randičku. A je to někdo z Love Islandu? Je to někdo z Love Islandu. A prozradíš jeho jméno? Je to Michal. Takže máme očekávat do budoucna nějaký oznámení o vytvoření páru mimo vilu? Bylo to jedno randičko, takže uvidíme. Uvidíme. Kdybyste se mohli vrátit zpátky v čase a jedno rozhodnutí ve svém životě změnit, jaký by to bylo? Já si myslím, že bych úplně nic asi nebral úplně zpátky, protože mě to vytvarovalo v podstatě tam, kde jsem teďka. Souhlasím. Hezká odpověď. Neopič se. Je to, jak jsme se v podstatě rozhodovali ve vile, tak bych to taky asi teďka jako úplně nebral zpátky, protože to padlo jak mělo. Mám to stejně, kdybych jednala jinak, tak nejsem tam, kde jsem teď. Pusa nebo facka a rozhodnutí je na tobě. Tak tohle je podlý. Zavři oči, to bude bolet. No zavři oči. Ahoj, já jsem Aleš, jak se jmenuješ ty? Ahoj, já jsem Claire. Ty si tady hledáš lásku? Asi. Co hledáš? Já nevím, já jsem sem přišla jenom takový jako challenge a vyzkoušet něco nového a uvidíme, co z toho bude. Ok, dobře, co děláš ve volném čase? Snažím se věnovat se charitativní činnosti, takže spolupracuji s Dortem proti rakovině, trochu reklama, ale... Takže máš dobrý srdíčko, to je vzácný docela. Pusa nebo facka? Tak já bych si vybrala obojí. Jenom maličkou, protože nemůžu odhalit všechny svý skills jen tak jako hned. Pusa na prvním rande, nebo ne? Tak už jsme si dali, že jo. Pusa na prvním rande, nebo ne? Prej, ale, teď jsem ti dal. Ale z tý pusy jsem cítil jako, že... Hej, z tý pusy jsem cítil jako, že úplně mě to tady zve... Přestaň! Sorry. Tak 9. třídě. Kdyby jsi s někým měla špatnou pusu, zahodila bys to hnedka po té první puse? Ne, já bych se snažila to vykomunikovat, aby ta pusa pro příště dokázala. Jako řekla bys mu, ať se zlepší, nebo prostě jako... No, řekla bych mu, hele, co kdybychom to udělali takhle, takhle se mně to líbí, okay. Ty mi můžeš říct, jak se to líbí tobě. Takže si umíš říct, jako co se ti líbí. A ty? Já si myslím, že taky. Aldo má trošku komplex toho, co se stalo s Naty. Myslíš, že řeší tu pusu? Jo, řeší. No, jako celkově ten problém jako puse, no. Normálně z toho dostal komplex, kámo, na život. Mě by zajímalo, jaké jsou tvoje tři nejlepší vlastnosti.
a tvoje tři nejhorší vlastnosti? Jsem docela impulzivní, jsem někdy dost línej, jakože když toho mám hodně, tak pak jsem schopný se fakt třeba půl dne válet. Další, ze všeho se dělám srandu a moc neumím být vážnej, popravdě. A ty dobrý vlastnosti, tak tohle může být možná i dobrá vlastnost, že jakoby taky bych řekla. Nic tak vážně neberu, jsem zodpovědnej, neumím lhát. To s tebou sdílím. Jo? Jo, taky mi to nejde. Nejde ti lhát. Odhalil bys mě hned. Jak by ses popsala třema slovama? Tak jsem hodně pozitivní, jsem hodně velký optimista, jsem hodně energetická a taky zodpovědná. A můžu se zeptat, kolik je? Ne, že by mi na věku tolik záleželo, ale jsem radši, když je slečna mladší jak já. Je mi 26. Tak to jsme stejně. Tady jsi měsíc, tak. Třeba budou mladší. Jsem v dubnu. Jsi v dubnu, dobrý, já jsem v květnu. Je starší, ne? Duben květen, vole. Tak ona je v dubnu, ona je v květnu. Tak ona je starší, ne? Ne, ona je mladší, když je v květnu, ne? Duben je dřív. Duben, květen, červen, vole. Jo, je starší. Pija, ale ty starší. Duben, květen, červen. No, tak po měsíci. Dobrý, tak to pohodě, se počítá, ne? Tahle je to v pohodě za mě. Šli byste spolu na další rande? Já bych byl za. Okay. Já taky. Tak super. No, tak já tě tady vítám, Nikol, my už se známe, já jsem Alda. Ahoj. Pamatuješ si mě? A trošku. A setkali jsme se na chvíli teda, nebylo nám přáno, tak máme ten prostor konečně teďka. No konečně. Konečně, těšila ses? Ano. Jo? Jo? Už mě to nebaví. Nikol, jak to s náma vidíš? No já nevím, ty povedz. Tohle nemůžeš. To byla otázka pro tebe. No, zatím dobré. Zatím dobré. Tak spoznáváme se, takže ještě skoro povedaj, že čo. Spoznáváme se. A jak dlouho se tohle spoznáváš, než zjistíš, že tam něco je nebo není? To je těžká otázka, ale to je skoro také asi individuálné, u každého to je jinak. Aha, a ty to máš třeba konkrétně, jak? Konkrétně u tebe? Mhm. Ne, asi ještě troška se musíme spoznat víc, no. Takže to v řádu týdnu nebo měsíců? Stačí aj do měsíce, podle mě. Do měsíce budeš vědět. Mhm. Jo, já si myslím, že to taky tak do měsíce budu vědět, takže. Já si myslím, že Alda už to ví. Alda už to ví. Alda už to ví. Ale tak dáme si 31 dní. A tam poznáme. A tam si dáme verdikt. Hele, nemusíme se ani vidět do té doby. Pojďme si to jenom fakt říct po tom měsíce. Vím, jako to podělal, kdyby tak takto chodí na rande, tak nevím, no. Jsi žárlivá? Začínám vidět asi trošku. Já třeba nejsem. Ani já nejsem, ale když vidím, že čo to tu na... Nevěříš mi? Věřím. Věříš mi? Mhm. Jo? Jo. Máš něco, co by tě zajímalo? Těžko se to napýtej, keď já jsme už byli vonku, víš, už věckrát. By jsem si to nechala asi na potom. Jsou to otázky, co patří do soukromí? Mhm. Je to něco spicy? Hej, já jim hrozně dávám. Hej. Nevím, jak mám odpovědět teraz, víš? Jsi nervózní? A, nesom. Co se ti teďka honí hlavou? Chaos. Dostanu pěstí potom? Myslím, že toto sláčím za chvilku. Jo? Štvu tě? Jo. Co bys si přála, abych udělal hezkýho pro tebe? To bys nechala na těba. Mám být kreativní. Ano. Ok, tak to bude překvapení teda. Dobré. A uvidíme se ještě potomhle. No tak dnes večer. Dnes večer se vidíme. Mm-hmm. Co budeme dělat? Jdeme se napapkať. Jdeme se napapkať. Mm-hmm. A tak dělej. Co bude dělej? No jsme se dohodli. Okay. Budeme rozprávat takto každému, co budeme robiť? No jak, já jsem myslel, že se třeba urveš za řetězu a ty tady prostě něco prozradíš třeba. Tak jdem k tebe spať. Co? Cože? Co na to říkáš? Já jsem to napřišla kvůli tomu, aby jsem to mohla stlačit. Víš, jsem se tě chcela spýtať, že či chceš jít nějakou na rande. Já si povedala, že hej, takže... Oh. No. To si neudělala. Udělala. Takže ty mě nechceš. Uvidíme po dnešku, hej. Ty kokos. Ahoj, já tě tady vítám. Já jsem Aleš, jak se jmenuješ ty? Já se jmenuji Sabina. A co jsi sem přišla hledat? Já jsem nepřišla hledat vůbec nic, ačkoliv je tohle dneska trochu o lásce. Tak lásku nemůžeme hledat, láska podle mě přijde. To musíme cítit. A co cítíš teď? Jsem trošku nervózní. Jsi nervózní, ok. Tak já se pokusím ti pomoct nějak. Pojď, pomož mi. Začneme zlehka, jak by ses popsala třema slovama. Ambiciozní, cílevědomá, empatická. Jsem taková ambiciozní, jsem cílevědomá a jsem dost empatická. Empatická. A já. Ty krásko. A já, ty krásko, tak to asi v rámci tvých ambicí a cílevědomosti a empatie asi víš, že tady to reklapne. Takže věříš na lásku nebo nevěříš na lásku? Věřím na lásku. Zažila jsi někdy lásku? Myslím si, že ano. Nejseš úplně přesvědčená o tom, že to byla láska? Z mojí strany jsem přesvědčená o tom, že to byla láska. A byl to vztah? Byl to vztah. A jak dlouho jste spolu byli? Byl takový on and off. On and off? Jako vyplul, ona prej, hele, vypínáme. Ty vole, ty slangy jako těch mladých stejí, jako, ty vole, mě to vůbec zabíjí. Kamu, já se v tom dost takově nechytám. Ale 8 let, no. 8 let? A jak dlouho seš ze vztahu? Teď jsem 2,5 roku single. A dostala se z toho? Jo, myslím si, že. Seš over. Že jako úplně v pohodě. A z který strany to bylo? Já jsem to ukončila. Ty jsi milovala, nevíš, jestli on, a ukončila jsi to ty. Tak. Bylo to lehký nebo? No, ne. No jak to máš? Ty věříš na lásku? Já věřím na lásku, určitě. A Alda, věřím na lásku. Láska, láska, láska.
když ta kurva. Takže jsi ji zažil? Určitě jsem ji zažil, podle mě i opětovanou. Mm-hmm. Zažil jsem hezký vztahy, některý ne. Někdy jsem měl zlomený srdíčko, ale myslím si, že jsem ji zažil tak dvakrát. Mm-hmm. Jenom dvakrát nebo? Jenom dvakrát musím mm-hmm. říct, protože vztahu jsem měl třeba 5, když počítám jako úplně všechny, a jenom dvakrát to byla láska, ale vždycky tomu dávám šanci ji tam vybudovat v podstatě. Mm-hmm. Takže to nemáš třeba tak, že láska na první pohled, ale věříš tomu, že se na to může zapracovat. Já si myslím právě, že někdy láska na první pohled nemusí být úplně láska, a pak právě mm-hmm. člověk potom, co toho člověka pozná, zjistí, že to tam úplně není. Mm-hmm. Ty to máš většinou jak? Já to mám tak, že já to potřebuju hned. Ten člověk mě musí něčím jako zajímat, musí tam ve mně něco probouzet, když se na něj dívám, nebo když ho vidím, když vedle mě je, tak... A co to v tobě třeba musí probouzet? Vnitřní šelmu. Vnitřní šelmu, chceš jako lovit, když se na toho člověka podíváš. Jakdy? Jo? Ty má, on to umí jako na jednu stranu. Dobrý, proč jste, malé, proč jsi nebyl takovýhle laváči? Laváči, vole, veď. Ty telce tam. Ty vole. Prostě někdy to je fakt jako, že zero, že úplně si říkáš automaticky friendzone. Mm-hmm. A tenhle kluk, ten vypadá jako takovej, po něm měla bych ho. Jo. Tím to stačí. Takže jenom hezký, ale ne sexy. Tak. Potřebuješ to, mít to sexy. Mhm. Jaký je váš názor na otevřený vztahy? Já si myslím, že to v určitým nastavení jde. Definuj otevřený vztah. Otevřený vztah je ten, kdy dílím úplně všechny věci jenom s jedním člověkem, ale sex mám i s jinýma. Okay. Slyšnám. Absolutně to nemám. Ne. Absolutně ví, že to nefunguje. Tak tady konečná. Tady je Jak dojebat 5 minut super pokecu. Definovala byste stejně? Hodně podobně. Podle mě je hrozně je to individuální. Je to o nastavení jako těch dvou, no. A já znám i lidi, kteří prostě otevřený vztah mají. Někomu se to spadne, někomu ne. Ukáže to ne? Ukáže jako to právě, jestli jsi s tím v pohodě a jestli tomu člověku fakt věříš, protože že jo, někdo ani neumí jako oddělit city od toho fyzična, někdo jo. Holky, kluci. Umíš to oddělit? Já ne. Neumíš. Mm-mm. Já si nemůžu představit, že bych třeba já měla takhle víc jako partnerů sexuálních třeba a přitom byla ve vztahu. Ono úplně nejde tak o tebe, holčičko, si myslím. Já si myslím, že jde spíš jako o to, že ty kluci by chtěli spíš dát všude a ty bys to měla přijmout. Jako otevřený... Jakože vem to, buď tak, hele, otevřený vztah je vlastně o tom, že kluk bude dát všude, ale bude se svěřovat s problémama jenom tobě. Yeah. Ty to dělat nemůžeš. Tak kdyby za tebou přišel kluk, byla bys do něj zamilovaná, řekl by ti ten kluk, že chce otevřený vztah s tebou, že budeš pro něj prostě číslo jedna, ale že si prostě občas uletí, jako trénink. Tak co bys mu řekla? Jestli chce trénink, tak pojďme trénovat častěji. No, asi by to hodně bolelo ego. Ale neskousla bys to. Když by ti dokazoval prostě, že miluje tebe, ale měl by tak oddělený fyzično od toho emocionálního, že by to neřešil a kdyby to přišlo, tak by to prostě neodmítl a... Kámo, ty to je píčesra. Já jsem v životě neviděl nikoho, komu by to fungovalo. Neexistuje nikdo takový. To není, kámo. A ty co říkáš, že jo, tak... Tak mají more ajc. Byla bys ráda, by ti to řekl? Jako že nebo ne? Je to těžký, ale asi jo, asi bych ocenila spíš, kdyby o tom takhle jako mluvil. A pak bys mu rovnou tohle dala. Asi tak. Co ti vadí u toho tvýho partnera, teda, když to řeknu? Co je ten red flag? Když máš pocit, že pro něj jako nejseš dost. Takže když ti přesně řekne to, o čem jsme se teď bavili. Takže je to red flag. Je to red flag vlastně. Takže vlastně jsme se dostali k tomu, že bys ho poslala pryč. Dejme dobře, tomu. Dobře. Tohle je jakoby jediný, nebo ještě máš nějaký red flagy? Dá se to opravdu jako najít hodně, ale strašně moc věcí se dá komunikovat. Takže jako ze všech vlastně red flagů se dá udělat nějaký fialovej, nebo růžovej, který nebude tak bolest. Dobře. Tak máš ty uholek. Já nic nevnímám jako red flag. Já si taky právě myslím, že všechno jde vykomunikovat, ale nudu třeba. Nesmí být jako nudná. Nebo co je pro tebe nuda? Když právě nekomunikuje, když všechno je prostě na mě. Já jsem jako hodně jako dominantní, když tak řeknu, ale mám rád, když ta holka právě jako je iniciativní. OK, mám otázku. Líbí se ti, když je ta holka jako natolik iniciativní, že třeba dělá první kroky? Líbí. Jo? Jo, ocením to. Děláš někdy první kroky? Mm-hmm. Šla bys za týpkem třeba se s ním seznámit? Jo. Jakože, jo? Já dělám první kroky, no. Jo? To se mi líbí. Jsem nikdy nezažil. Já jo, párkrát jo. Tak no. Já se nedivím, když máš takový dlouhý řasy. Tak se na mě podívej, kámo. Ocením to, borci. Přijde mi, že jo, je to možná úspěšnější, než když ten kluk dělá, nevím, většinou mi přijde. No tak mně přijde, že kluk ale, automaticky nechce jít, protože jasně, že by odmítnutý, že? To není jasný, nikdo to není jasný. Mluvím z vlastní zkušenosti. Často se mi i stane, že slyším třeba názory, že kluci to jako nemají rádi. Že ten kluk chce jako lovit, že jo? Sama. Jasný, ale ty musíš hodit takovou tu udičku prostě, že hele, jako pak to zkusit. No, víš třeba do sauny a tak. Uvidíme, co se stane. Flirtuješ se mnou teď? Přibr se, jak chceš. Pomoc. Můžeš si vybrat, jestli dáš Aldovi pusu nebo facku. Šli byste spolu na další rande? Jo. Taky bych šla.
Jo? Mm-hmm. Tak ahoj, já tě tady vítám, jsem Alda, jak se jmenuješ ty? Já jsem Simi. Líbím se ti? To byla dost přímá otázka. Nemůžem ztrácet čas. Jsi určitě nějakým stylem atraktivní. Nějakým stylem? No tak nemůžu ti zase to vybalit úplně napřímo. Co na tebe udělá ten největší dojem? To, že byl věrný v minulosti. Jaká byla nejodvážnější věc, kterou jste kdy udělali? To, že jsem šla vlastně do prvního svého vážnějšího vztahu s klukem, který právě nebyl úplně takhle věrný a věděl se to o něm jako docela. Okay. Cítila jsem jako, že bych ho mohla třeba změnit, okay. Což je takový klasický kliš. Nepovedlo se? Nepovedlo se. Já si myslím, že nejodvážnější věc může být, že jsem se přihlásil do Lafaylandu. Druhá byla nevzdat se po čas nemoci, kterou jsem prodělal. Co se týče vztahu, tak třeba oslovit holku na ulici je taky pro mě docela odvážná věc. A udělala jsi to někdy? No, jasně, že jsem to udělal, ale musím říct, že fakt nikdy jsem neuspěl. Ne. Fakt ne. Já myslel, že to je prázdný. Promiň. Já myslel, že je to prázdný. Představa ideálního rande. Já mám ráda, když ten kluk sám vlastně jakoby ze mě třeba ucítí, co by bylo vhodné pro toho. Tak co by ne? Urazilo by tě, kdyby tě vzal třeba jenom na procházku? V tomhle ohledu jsem fakt docela skromná, nemusí to být žádná večeře při svíčkách. Okay. Pusa na prvním rande? Ne. Určitě ne. Šli byste spolu na druhý rande? Máš prostor ty. Kdyby jsme oba chtěli, tak už si můžeme pokecat a nějak se poznat víc. Ale já jsem se ptala, jestli ty bys chtěla. Kdyby to bylo čistě jenom na tobě. Asi jo. Za mě jsi taky atraktivní slečna a vypadá to, že nejsi úplně jednoduchá, takže šel bych a zajímalo by mě, jaká jsi, takže za mě ano. Ahoj. Ahoj, jak se jmenuješ? Lenka, jak ty? Já jsem Aleš. Nejsi náhodou bývalá účastnice Love Islandu? Náhodou jsem. Náhodou. A jsi náhodou ty bývalý účastník Love Islandu? Náhodou jsem a náhodou jsem si právě taky úplně nenašel lásku. Tak jsme dopadli stejně. Proč jsi nenašla nikoho teďka ten rok, co seš zpátky? No, já nějak aktivně nehledám. Měla jsem hodně práce, hodně jsem pracovala na sobě. Co děláš za práci? Policajtuju, masíruju a trénuju. A je to jakoby to, co tě fakt naplňuje, jako být ten policajt, nebo máš ještě nějaký jako nějaký vysněný job? Chtěl bych právě odejít tomu sportu. Takže možná dělat toho trenéra. Jo, a pak je trošku to skloubit s cestováním a začít ten život trošičku žít. Chtěl bys žít v zahraničí? Chtěl bych, jednou jo, ale musí se všechno povíct, že jo, tak aby jsem si to mohl dovolit. Jaká se vám stala nejtrapnější věc při randění? A není to teda jakoby můj trapas, ale trošku trapas toho týpka. Byli jsme na running sushi. Víš, na tom talířku ti tam jede i žlutý melon. Ten člověk to sněd i s tou jako kůrou. A já říkám, ty ten melon jíš jako s tou šlubkou a on to sejí bez šlubky? Kámo, ten člověk měl prostě skupený hlas. Já to znám. Čekal celý den. A viděl ten melon, tak ho celý sežral a ukázal. No jasně. Já si nevybírám v životě. Já beru, co mám pod rukama. Tak. To je dobrá story a já tyjo nemůžu říct fakt, že mám nějakou úplně jako vyloženě trapnou story. Já si myslím, že jsem byl vždycky kompatibilní úplně ke všem. Fakt? Kolik máš s sebou randíček? Třeba v řádu desítek? To je otázka na tělo, co? Sakra. Bastit. Tyjo, asi to nemůžu tahle spočítat. Jo, to je blbý. Ještě to nemačkej, jo. Ještě si to povídám. Říkám, já jsem se přestěhoval do Prahy fakt 18 a od té doby tady jako fakt poznávám lidi. V řádu desítek to bude možná nad 100. A za celou tu dobu se ti nestala žádná trapná situace? No mně přijde, že ne. Nebo si nevnímal jako trapnou? No já jsem takový ještě chápavej docela, že mně se dějou ty trapné věci, jako třeba Natka mi udělala snídaní a já jsem ten talíř vysypal. Pak jsem vylil ještě misku s mysli a ona mě pak ještě polila džusem, takže jako... Kojí klam si. Tohle je možná moje jakoby trapná storka z randíčka. Kojím si? Kokontli. Co to... To je jedno. To je jedno, já taky nevím. A ty teda nerandíš teďka rok? Jako ne, že bych vloženě nerandila, jako potkala jsem se s pár lidma během toho roku, ale nebylo to jakoby nic závazného nebo nic, u čeho bych si řekla, jo, tak to je ten člověk, s kterým chci do vztahu. Takže měla si kamaráda s výhodami. Můžem to tak nazvat. Nebo kamarády s výhodou. Jako nebo jich nikdy najednou víc, jako, takže kamaráda. Jo, jsi takový jako loyal člověk tady v tom, jo, že jeden. Jsi docela loyal, že jakoby nechodíš v rádiu spíš. A skválně jenom s ním spíš, jenom. Já bych se chtěl, aby on mě se zatknout za něco, hej, jo. Za něco velkýho. On mi přišel, hej, krade... řekl, hej, a já jsem bych chtěl, a on, hej, ty jsi loyal, hej, tak nechám. Já kradu jenom u jedných. Já kradu jenom jedný večer. Tak ty jsi loyal, hej. Já kradu jenom jedný večerce. To by nestačí jen jedna. Jasně, že jo. Jo, já nevím. Koukej se mi do očí u toho. Jo, stačí mi jedna, určitě. Ale jako když je víc, tak je víc prostě, chápeš? Se to nabízí, vej, tak neporvá. Neodmítnu asi. Kamo, mně přijde, že mezi nima to jiskří. To přijde mi to docela jako... Docela vajboš, jako. Docela jako vajboš.
Jsi vztahovej typ nebo? Jsem vztahovej typ. Já jsem vlastně teďka od svých 18, 17 poprvé jakoby jeden rok v kuse sama. Jinak jsem vždycky měla vlastně 3 dlouhodobý vztahy za sebou. A jaký to je? Hele, zajímavý, je to takový jiný, jako postavit se úplně vyloženě na své vlastní nohy, jako má to plusy minusy samozřejmě, že jo? A nebojíš se, že si na to zvykneš, že jsi sama? Nemyslím si. Já jsem měl třeba období, že jsem si na to právě zvykl a říkal jsem si, no já si ani nikoho nechci, že by mě to jako omezovalo už v tom. Spíš si myslím, že jsem možná čím dál tím náročnější, že ti to musí jakoby něco dát navíc. Protože jakoby, když si už jako obsáhneš ten svůj život a jsi spokojený sám se sebou, tak ten člověk, co přijde jakoby zvenčí, tak ti musí jakoby nějak dát nadstavbu do toho života. Ok, takže teď jsi momentálně spokojená sama se sebou. Jo. Zvládli jste 5 minut, šli byste spolu na druhý rande. Já jsem se ti nezeptala na tu Nicole. Aha, tak to máme téma na druhý rande. No. Ahoj, já jsem Ahoj. Aleš, jak se jmenuješ ty? Jmenuji se Anička a říkají mi Andulka. Láska nebo peníze? Láska. Dobrý sex nebo dobrá komunikace? Dobrá komunikace. Ok. No to mi stačí teď. Čeho si všimneš, když vidíš tohle jakoby kluka na první dobrou? Oči a zubu. Kdo si všimneš? Oči a zubu. Prošel se. Ano, prošel jsem. Jo, dobrý. Děláš modeling nebo něco takového? Nedělám vůbec. Ne, nechtěla bys si to ani zkusit. Chtěla bych, ale úplně nevím od čeho nebo jak se odpíchnout. Můžeš tady klidně říct, že hledáš někoho, kdo ti domluví něco. Jak byste zareagovali, kdyby vás partner podvedl? Nikdy bych to neodpustila. Tak rychle bych mu zabalila kufry, že by se v tom bytě ani neotočil. Co když by to byl jeho byt? Tak bych si tak rychle já zbalila baťůžek a šla, že by mě tam neviděl. A já jsem svoji tehdejší slešu načapal při nevěře, takže jsem tehdy reagoval dost impulzivně. Málem jsme se poprali s tím klukem. A když se podíváme víc do budoucnosti, ano. Tak kde se vidíš třeba za 10 let? Co bude za 10 let, bude za 10 let, ale jako přál bych si mít v Bratislavě nebo na Slovensku byt. Takže ještě mě napadá otázka, Češi, Slováci? Slováci. Ok. Slováci. Já tě tady vítám, jsem Alda, ty se jmenuješ. Ahoj, já jsem Nikča. Já na to mám hnedka připravenou otázečku. Kdyby jsem byl v kase Amor, vybrala bys si mě? Tak určitě jsi byl jedna z možností. Byl jsem jedna z možností. Nebudu lhát. Tak teď nevím, jestli se mi to má dotknout, ale to ne, má polichodit. Ne, jako v dobrém slova smyslu. OK. Jaký je třeba tvůj typ holky? Já úplně nějaký vyhraněný, že bych si tady objednal holku, která mi přijde, tak jakoby něco jsem tam řekl, ale nemám to úplně tak, jako jestli to blondýna, brunetá, spíš mě musí prostě zaujmout ty oči, ten úsměv a to, co mezi námi jakoby bude. Můžu říct, že bys byla můj typ, to asi můžu říct, jo. Co byste partnerovi nikdy neodpustili? Chtěla jsem říct nevěru, ale nechci to úplně říkat na 100%, že bych to neodpustila. Existuje nějaká možnost, kdybys to odpustila? Asi záleží v jaký situaci. Pokud bych se třeba nechovala já úplně dobře a měl by k tomu nějaký důvod, tak bych mu to třeba odpustila, ale pokud bych věděla, že dělám prostě maximum 100% a on by pak tohle udělal, tak jsem si, že bych to úplně neodpustila. Kámo, stejně ta holka nedá to, že nedělala se maximum pro mě, já to chápu, že si se vymrt. Absolutně to chápu, ty jsi měl právo na to jí vymrt. Já jsem nevytírala. Já se chovala jak pí... Tyjo, já bych citovou nevěru určitě neodpustil, to je pro mě no go. Prosím vás, tak tady máme takový dva košíky. Takový nešvar. Máme tady dva košíky. V levém košíku je prosím tě citová nevěra a tady v pravém. Tak to je prosím vás ta fyzická nevěra. Ano. A to se dost liší. Takže nepleťme si. To je jenom puč. Prosím vás, nepleťme si tyhle ty dva pojmy. Počítala jsi s tím, že bys měla sex na vile? Ne. Takže by si v hajdovej povídala? To nevím, ale jakoby co se týče tady toho, tak jsem si říkala, že ne. Takže teďka nerandíš? Teďka momentálně ne. Nevyhledáváš teďka nikoho? Jsem tomu otevřená, ale neznám jakoby nikoho, s kým bych momentálně randit chtěla. Sakra. Nebo, tak ne, to tady nepřeskočilo. Ne, tak to zmáčni rovnou. Tak kde jsme udělali chybu? Teďka jsi mi řekla, že mě nebereš, takže zmáčky. No každopádně můžeš se teďka rozhodnout, jestli dáš kuku nebo... Šli byste spolu na druhý rande? Tak jelikož jsem řekl, že jsi jakoby můj typ určitě, takže asi jo. Jo, já asi taky. Jo, tak děkuji. Ahoj, já Ahoj. Jsem Alda. Já jsem Sára. Já se zase na něco zeptám a ty mi budeš dávat odpovědi. Takže... Rychle odpovědi, jo, teda. Jo, začneme rychle a pak budeme zpomalovat a pak vyvrcholíme. Dobře. Češi, Slováci. Češi. Influencer, sportovec. Sportovec. Sport, vzdělání. Vzdělání. Dovolená v teple nebo v zimě? V teple určitě. Přátelství nebo láska? Láska. Dala jsi někoho do friendzonu? Jo. Jak těžký je se k tobě dostat blíž? A jako záleží asi, jak moc mi ten člověk sedne prostě, no, že když to tam je hned, tak to vlastně asi tak těžký
nehlídky ani na ně. Takže jako... to poznáš z očí. Z čeho to poznáš? Jsou tam, budou tam i ty oči. Prostě jak si rozumíme a tak různě, takže není to jenom o vzhledu, ale. A jakou váhu dáváš na vzhled? Mám to tak 50 na 50 asi. Je důležitý vzhled pro tebe? Určitě jo. Jako stalo se mi hodněkrát, že jsem právě byla, no viděla jsem se třeba s klukem, který se mi fakt líbil vzhledově, ale prostě jsme se nerozuměli, tak s tím nešlo nic dělat. A nebo naopak jsme se rozuměli, ale ten vzhled úplně tam u mě nebyl. A to pak zůstane kamarád, tak aspoň něco. A ty to máš jak teda se vzhledem, s povahou, jak to? Potřebuju to tam mít na začátku, abych věděl, jestli do toho můžu investovat nebo ne. Rozhodně se koukám na vzhled, prostě nebudu říkat, že ne, koukám na vzhled. Samozřejmě i ta osobnost je pro mě důležitá. Jak by měl vypadat tvůj ideální kluk? Vysoký hodně. Prostě tmavější typ, jako hnědý vlasy, hnědý oči a jako sportovec, to se mi taky hodně líbí. Co vás ve vztahu nejvíc zklamalo a jak jste se s tím potom vyrovnali? Mě v podstatě nejvíc zklamalo to, když mě přítelkyně podváděla půl roku a já jsem v podstatě jakoby netušil nic. A... Tyjo, tak to je docela jako velký zklamání, no. Mám taky něco podobného, ale jenom se týká jako lhaní, taky ve vztahu a jako kde seš, s kým seš a takový ty jako věci, tak to mi... A byl s holkou někdy? To taky, no. Jo, nemyslím si, že by to byl přímo jako podvod, ale prostě jako, že stačilo, že někde byli a když o tom lhal, tak to už nevíš, co se stalo. Právě, prostě. Takže to se ani nedovím, no, takže... Jsi žárlivá? Jo, hodně. Jako ne tak moc, že bych dělala nějaký úplně šílený scény, ale jako držím to, snažím se držet jako v sobě, no, abych to jako nepoušel ven, ale vnitřně jako hodně, no. Proč jsi žárlivá? Hrozně. Hodně moc. Ale ne tak hodně, jako že nedám žádný scény. A jsi schopná to tomu klukovi říct? Jo, to určitě, jako to jsem. To jako co ti vadí? Jo, vždycky to jako říkám, no. Tak jako držím to v sobě a jsi schopná tomu to říct? Jo, to no. Tak když jsi bude s nějakým politikem na obědě. Třeba co děláš ve volném čase, nebo jak se živíš? Tak já studuju, jsem teďka vlastně v prváku na vejšce, pracuju i trávím čas s kamarádama, hodně teda cestu, to mě fakt baví. No nějaký koníček máš? Cvičím občas, to jako takový nahoru dolů taky. A co noční život? Občas zajdu. A co tvůj noční život, chodíš často? Já na party nikdy nechodím, ne jak čtyřikrát do roka, max šestkrát. Dali byste si pusu nebo facku? Tak já si myslím, že jsme si měli o čem povídat. Přijdeš mi jako super holka, takže já si myslím, že bych tomu šanci určitě dal. Jo, já taky myslím, že bylo o čem povídat, takže to je důležitý. Takže za mě taky. Jo? Jo. Ale kámo, jsem si 100% jistý, že kdyby řekl, že ne, tak ona řekne ne. Že jo, ale... Ahoj, já jsem Ahoj. Aleš, ty já se jsem jmenuješ. Nikča. Ahoj Nikčo, můžeš si vybrat, buď se budeme ptát tak jako pomalu, anebo ti budu střílet nějaký otázky, aby jsme to měli rychle a pak něco rozvedeme. Tak jak to cítíš ty? Ok, tak já ti něco málo vystřelím. Dobře, a pak se něco vystřel. Chytíme. Začnu u důležitý otázky, Češi nebo Slováci? Češi. Praha, Bratislava? Praha. Influencer, sportovec? Sportovec. Vzdělání, sport? Vzdělání. Láska, peníze? Láska. Věrnost, komunikace? Asi věrnost. Věrnost? Sex nebo mazlení? Tak při sexu může být i mazlení, takže asi sex, že jo? Dobře, tak jo. Co je pro tebe nejdůležitější, v tom, když se s někým poznáváš? Komunikace. Rozumím. Takže když se s někým potkáš, tak je tam pro tebe důležitý i ta první jiskra? Jo. A pak až ta komunikace. Mm-hmm. Takže bez jiskry žádná komunikace. No bez jiskry nebude nikdy komunikace, že jo? Budem teďka mít komunikaci? No asi jo. První věc, na kterou se koukneš teda? Oči. A dál? Koukám tak na tebe a úsměv. Super. A v tom vztahu, tak jsi lídr, potřebuješ vedle sebe kluka, který jakoby tě bude víst, nebo který ti dá prostor? Který mi dá prostor spíš. Takže žárlivýho kluka by si nebral. Nevadí mi to, ale není to úplně jako, že co vyhledávám. A ty jsi žárlivá? Jo. Přehnaně nebo? Ne, no tak decentně. Decentně. Mm-hmm. Já skoro nežárlím, ale když se podívám na jednou kluku, tak normálně zařvou. Co bys hledala právě za hodnotu v tom klukovi? Budou to prostě, nevím, ambice? Dominance. No třeba, nebo... Jo, dominance, aby byl jako, nevím, jo. Takže podřídíš se mu prostě. Ne, to úplně ne. Nebo v rámci možností samozřejmě, že jo. Pusa nebo fatka. Šli byste spolu na další rande? A já, jelikož jsem slyšel, že půjdeš s Erikem a já jsem... Já bych řekla taky, že ne. Jo, tak... Vidíme tak, to stejně, ne. Tak jo. To jsem ráda. Ale jsi super. Jo, ty taky, tak... Jenny byla ve finále Love Islandu, ale ještě před Love Islandem byla u nás a odpovídala na Mary... Proč chtěla zabít Pavla, kdo měl podle ní největší šanci vyhrát a se kterou holkou by se chtěla líbat? Tohle a další šílený věci se dozvíš v dnešním videu. Napiš do komentáře, co nejvíce tě překvapilo a pokud chceš další díl, napiš do komentáře slovo energie. Takže první trojice. Pavel, Tadeáš, Erik. Mary, Tadeáš, Erik, Pavel. Čekal, že Páju si vemeš. Ne jo. A proč bys Páju?